Zdravím všichni a dívačky, mé jméno je Tak a já vás dneska vítám u dalšího videa a dneska to bude po dlouhý době u hororové hry a dneska, jak jste si mohli přečíst už z názvu, bude se jednat o hororovku Overcast, Walden a Vlkodlak. Jo, dobře, uznávám, že to zní jako nějaký Bčkovej horor, ale tak uvidíme, 13 překvapí. Máme tady Prologus. Asi nějaký prolog, logicky, Adame. Normálně, fakt jsem si toto zatleskal, toto jak spé. Adam překládá 4000 do každé domácnosti. Nebudu zdržovat a jdem nějak na to. Třeba nás to napojí nikam. Ne, mám tady příběh. A úžasnou hudbu k tomu ještě. Hej jo. Overcast, Walden a Vlkodlak. Tak tenhle příběh měl hloubku jako Adamova Black Hole. Ale teď už jsme ve hře. Docela mě dostává, že mám takovou sebe lanternu a držíme ji jako, kdybychom se báli, co nás čeká tady nalevo nikde. Ale tak, nebudu to řešit. Je to hororovka, tady na tom přece nezáleží. Oh, jo, to je asi jenom provant, že jo, teda aspoň v to doufám. No, můžu se to otevřít, výborně. Jo, dobrý, my jsme to úplně jakože otevřeli. Dobrý, máme tady... skleničky a my to můžeme s tím takhle pohybovat, o můj bože. Nejlepší hra, kterou jsem kdy hrál, prostě 10 z 10, IGN. Máme tady sud. Můžu se házet se sudem, můžu to hodit? Jo, díky, že mi radí, že si můžu hejbat, ale tak to už jsem zjistil. První věc, když jsem semka vešel, ale tak díky. Můžu vzít i židli, o můj bože. No dobře, zase se tady něco zaseknul, tady ten blbý kýbl, který vyhodíme. Můžu stůl dělat? Nemůžu stůl vzít. Ne, udělat. To znělo hodně divně, co jsem právě před chvilkou řekl. Oh, máme tady nějaký sklepy. Ní. Který se samo otevřelo. Hned tam půjdu. Nebojte se, půjdu se nejdřív podívat nahoru. Až vyhodíme tuhle stoličku dolů. Jo, baví mě to všechno si vázet. O, kdybych mohl vzít tu postel, tak... ale můžu vzít poštář. Ať už tady bydlí kdokoliv. A tak až přijde, tak... bude litovat toho, že se vůbec vracel. Mám náboje. Nějaký posvátný, když takhle svítí. A já si můžu vzít třeba, nevím, tady tu lahev a půjdu dolů, půjdu se do toho sklepa. No dobře, jsem se nějak zaseknul, tak půjdeme trošku rychlejc. Jako mrzí mě jediný... jak to propadlo tou texturou.
mrzí mě jediný, že nemůžu vyhazovat, jakože do dálky třeba někam ty předměty. Ale nějak to vypadá fajn. Oh, co to máme? Aha, já jsem myslel, že můžu vzít každou tu jednu červenou věc, už to je cokoliv. To jsou nějaký obrovský jahody určitě. Já půjdu někomu donést na zahrádku jahody. Ne, tak se z toho dostanu, ale výborně. Tak, běž semka, vyhodíme to třeba semka, ať se tady někdo naloží, jsem mu ulehčil práci, ať už tady bydlí kdokoliv. Nemáš zač, kámo, běž se to potom odnést někam, třeba to můžeš prodat, budeš mi za to velký peníze, budeš si moc koupit potom všechno, co jsem ti tady zničil. Ach jo, nejlepší je, když jdu někam na návštěvu, tak to vypadá nějak takhle potom, co odejdu. Mám tady potom židli zase a milion klád tady. Co to může ta židle? Jak jsem ji hodil, tak určitě mi to chtěl oplatit. Můžu se nějak skrčit nebo něco, nebo to nemůžu vzít? Oh, já to můžu vzít, můžu se přebít dokonce. To byla ta židle, 100%, a nikde nahoře. Smůla, když to udělá ta židle, tak bude první i židle. Ať umře první. Nebo mě tady bude doprovázet, já jí věřím. No, dobře, nevěřím jí, protože už mě teďka jednu zradila, že na mě hodila klády, ale tak, co mám dělat? Jako, jestli si mě takhle budeš bugovat někde, tak tě tady brzo nechám. Zde někde viděl levitující ukazovatel, nebo jednu šipku, tak asi půjdu zatím. Jo, přece jenom, podívám se kolem sebe, kam bychom mohli jít? No tak tam rozhodně ne, tam něco hoří, takže se tady obejdeme, ne, když tam půjdeme tam, když nám to tam radí hra, tak tam půjdeme. Musím jít přes most. Jasně, pod námi je všude voda. Objektiv cross the bridge. OK. Tak tohle se mi vůbec nelíbí. Ne, nebuguj se mi, prosím tě, jo, teďka je vážně špatná chvíle na to, aby se jsme někde bugovali. No tak, tak, protože vždycky pěkně přede mnou. Dobře, tak stej zůstaň, já tě hodím tady do vody, hodím tě, nebuguj se, tě hodím do, můžeš jít vůbec do té vody, můžu tě tam hodit, nebo ne, nebo prostě se nedáš, ne, ty se radši bugneš tady v textuře, že jo, i když možná, ne, nemůžu tě tam vyhodit, tak nic, tak stej zůstaň, uvidíme se třeba v příštím životě, jsme mrtví, jsme jednoznačně mrtví, my tady umřeme. To je určitě kvůli tomu, že jsem tam chtěl hodit tu židli a ta židle se mu to teďka oplácí. Rada pro vás. Nezahrávejte si s nábytkem. Nikdy. Může to dopadnout takhle a hodí vás to potom do řeky. Jaký flashback? Aha, já jsem myslel, že mi to tam hodí rovnou. Takže prolog mám za sebou. Jdeme na Momentum. Z kapitolu 2. Zase ta hudba. Raventown. Jsme v nějakém městečku. Oh, dobrá animace toho ohně. To vypadá, že to je asi další lanterna. To vypadá, jako kdyby to dělal někdo v malování. My máme tady tabem mapu, která nám ukazuje, kudy mám jít. To je chytrý. Jo, teďka už mi to vlastně radí. Já jsem si říkal právě stejně něco takového, protože by se nám to zrovna hodilo, protože to vypadá, že to je trošičku větší mapa. A potom co to nešlo na M-ku, tak jsem si řekl, že by to mohlo být jiný tlačítko. A potom mi to radilo i samo, což je fajn. Dobrý, tak co to je na... Já jsem nevěděl, že levým tlačítkem vystřelím. Jako ono, to je logicky, protože to je ve všech střílečkách, ale... Počkej, ale tak... Jo, no, proto je logický, že beru věci pravým tlačítkem a ne levým. Ale jako vážně jsem se lekl. Tohle už mi nedělejte, děkuji, jo? Co to je, máme nějaký, jakou hlavu? Zkusíme to dát semka, zapalit to ještě víc. Jo, to je kříž, no, nevadí. Teď to tam do toho, tak nic. Tady máme okýnko ven. Tady jsou i další části těla, tak vidím. Tady máme nohu. Máme tady posvátnou nohu. Ať už to byl kdokoliv, tak tady máme nohu a klíč.
posvátný klíč, který tady prostě úplně svítí. O můj bože, kvůli tomu jsme se semka určitě šli, pro boha, jak to tam sakra drží. Mám takovou teorii. Ten člověk si na sebe dal lepidlo a potom si řekl, že udělá nový rekord, aby šel do Guinnessovy knihy rekordu. Nalepil jsem na sebe, jenom že to bylo těžší, než si myslel, a dopadlo to tak, jak to vypadá teďka, že ho to jednou vše přiskříklo. A ten týpek je teďka tak trošku bez hlavy. Ale drží to, takže lepidlo bylo rozhodně jako pravý a vůbec nebyl nějaký od Větnamců nebo tak, takže rozhodně se to vyplatilo. Takže určitě tam bude v té Guinnessovy knihy z rekordu. Já si vezmu ruku, protože přece jenom ruku, kterou můžeme potom... Rukou, kterou potom můžeme plácat lidi nebo kohokoliv, kdo půjde proti nám, tak to se prostě vyplatí. Každopádně ji asi budu vrátit, protože... Asi nikdo nechce, aby jsem s ní odešel. Ale já kecám, já si stejně vezmu. Smůla, hoši. Někdo nám tady otevřel nějaký hodný kulišák. A já teďka musím jít sem. Semka musím jít, že jo? Ne, semka. Podle mapy. Bylo to otevřený nebo ne? Já vůbec říká nevím. O, nějaká kravička nebo co to je? Ok, jestli se na to dívají ochránci zvířat, tak asi brzo mi zavřou. Tohle padne hodně špatně. A máme další krabičku, tady máme milku dokonce. Ještě, to jsou oči, nebo jsem to jenom z... Dobře, dejme tomu, že to nejsou oči, že nemá nějaký ďábelský oči, jak tak vidím tamhle. To, doufám, že nejsou oči. Doufám, že to jsou jenom zrnka písku, nebo něčeho. Ne, milka nesmí umřít. Dobře, jak vidím ty kosti, tak už asi je pozdě, takže už ani zázračná ruka Adamova, no vlastně to není moje ruka, to je nějaká třetí osoba, takže dejme tomu, že to je ruka Vaška. Proč to najednou začala hrát hudba? Je to ruka Vaška, zázračná ruka Vaška, která dokáže oživit zvířata, teda v některých případech, o, ten barel mi tady překážel. Právě jsem slyšel, není to... Byl za mnou. Tady jsou samý milky, takže tady asi dělali čokoládu, jak tak vidím. Takže my asi chceme přijít na na příběh o milce. To bude to. Proč? Co to sakra bylo? Co to bylo, takový flashback? Co to bylo? A viděli jsme tam nějaký něco. Něco jsme tam, ježiši, kůň pro boha. Já mám svoji ruku, teda svoji ruku, Vaškovou ruku. Proba. Já jdu rychle odsud, kam se mám dostat? Naproti nikam. Asi sem. Jo, tady to bude, tady to jsou ty dveře. Ježiši. No, otevřený dveře. Tady to taky otevřený, jak se budeme podívat sem. Ou, další části. Těla a hlava. Tady to asi už nebude Vašek. To bude Grovy. Já zase budu... Sebereme si Grovyho nohu. Nejlepší, když vlastně z vašich přátel udělají něco takového, tak je nejlepší si vždycky vzít jednu část jejich těla a bude vám přinášet štěstí do konce života. Takže já si vezmu Grovyho nohu. Mám se dostat sem? Asi jo, co? A co mám tady vůbec? Počkej, to mě zajímá. A nemůžu to otevřít, dobře, takže my se musíme dostat ještě semka. Můžu to otevřít tou nohou, Groviho? Jestli jo, tak to by bylo úplně super, počkej. No, tak, dobře, tak tohle bude chvíli trvat, ale věřím, že Groviho sexy nožka to nějak udělá a zařídí to. No tak, už tam skoro budem, Grovy. No tak, ještě tady to polínko jedno. Grovy, snaž se, tady ono, díky Grovy. Potřebuji vlhké oblečení, abych přežil v plamenech. Dobře, takže slyšel jsi to, Grovy, potřebujeme se trošku ponořit do vody. Ať už do jakýkoliv vody. Protože já jsem čekal, že jako jsme furt mokrý z toho, jak jsme spadli z toho mostu. Ale vypadá to, že asi ne. Dobře, tady to by mělo stačit, ještě tebe pořádně vymáchám. Počkej, kde jsi? Grovy! Grovyho noha, kde je Grovyho noha?
Skvělý, takže jsem ztratil Grovyho nohu. Ne, já jsem nechtěl ztratit Grovyho nohu. Tak si vezmu jinou část Grovyho. Vezmu si jeho druhou nohu. Jeho druhá šťastná noha. Tak a půjdeme s tím konečně semka. Oh, nějaká videosekvence asi. A ten týpek má u sebe klíč. Dobře, tak se vezmeme. Co to sakra, co to je? Kamo, co to bylo? Ty krásu, ej, tak tohle ne. Hej Grovy, já jsem čekal jako, že když budu mít s sebou tvoji šťastnou nohu, tak jako se nic nestane, ale tak vypadá to tak, že se furt budu lekat blbostí. Furt tady bude někdo, kdo tady prostě mě bude chtít lekat. Co to ty kvůli je? Co to bylo, hoši? Ty krásu, tak tohle mi nedělejte. Další klíč, jasně, takže tady to je honma za klíčima a za příběhem o Milce. Opust město, to raz slyší počká, ale kudy? Jo, musím jít tudy, vlastně musím jít doprava. Oh, hudba nějaká, hraje. Ježiši. Nejlepší příběh, který jsem kdy hrál. Zaručeně. Další flashback. Monetum 2, takže jdeme do třetí kapitoly. To je rychlý. Sedmiměsíční les. To zní fakt úžasně ten název, ten mu musel dát určitě nějaký genius. Mějk, udělej oheň. OK, potřebuji najít pět těchto velkých chlad. Nevím proč zrovna pět, když tyhle ty dvě jsou dostatečně velký na to, aby jsem udělal nějaký velký oheň, ale tak OK. Když to ta hra si přeje, tak proč sakra ne, že jo? Tak, a co teď? Ha? Co teď? Ou. Oh. Ou. Oh. Co to sakra je? Tohle se mi vůbec nelíbí. Co to dohaje je? Tyvo, co to bylo? Co to je? Kamo, co to, můžeš mi říct, co to je? Jde to za mnou, ale. To je nějaký had, ne? Ty kraso, tak ale střílej, ne? Já nemám, co? Počkej, proč nemůžu vystřílet nic? Ty šmejde jeden, umřej. No tak já musím přejít po jedný ráně, musím přebět, jako vážně. Kamo, já jsem nevíš, že tady nějaký had, ty vole, po nás jde. A ještě k tomu mi nic neberu. Ty krásu, já jsem se lekl jako nikdy. Kam se na tohle hrabe nějaká amnézie nebo soma. Nebo jakákoliv jiná hororovka. Tady ty zvuky jsou jako od, bych řekl, Michaela Baye, ale tak ten většinou nedělá žádný lekavý věci, ale ten dělá dobrý zvuky a hlavně všude všechno bouchá. Tady nic nebouchá, ale je tady had, co jde po vás. A je mrtvej, já jsem ho zabil. Oh shit, what? What? Já to asi musím hodit. Ha, jsem ušnutej, nebo jakože, počkej, kam jsem to zahodil? Aha, takže musím najít teďka medicínu o to, aby jsem se oživil, nebo asi nevím, jsem se, ježište. Nejlepší had teda. Jsem teda ušnutej od toho hada a musím teďka pro nějakou medicínu do hor někam. Já jsem to nepřečetl, ale myslím si, že to by se mohl nechat pro další díl z téhle hry, pokud byste si přáli další díl teda, jestli ho, tak dejte palec nahoru, nějaký komentář. A jestli mi ještě neznáš a tady to video se ti líbilo, tak zadej rozhodně odběr
Já se mezi tím na tebe budu těšit u dalších videí, ale mezi tím placa.